Ne nadarmo se říká, co Čech, to muzikant. Lidé v Česku hudbu milují a i proto se mi tu líbí. Jak by to také mohlo být jinak v zemi, pro kterou skládali Dvořák, Smetana nebo Janáček? Dovolte, abych se představil. Jmenuji se Rémy Martin. Jsem novinář, hudební publicista. Mým tématem je klasická hudba. Před rokem jsem o ní začal psát a píšu dodnes. Lidé čtou a to je důležité. Brzy jsem našel cestu i do éteru. A dnes už mám za sebou přes 12 dílů rozhlasového pořadu Vybrané tóny Rémy Martina. Nejlépe se ale cítím v centru samotného dění, na koncertech. To jsou chvíle, kdy se s hudbou potkávám osobně. Nechám ji k sobě promlouvat a pozorně si vychutnávám každý tón. Nepíšu jen recenze, chci jít do hloubky. Hledám odpovědi v souvislostech, dobové tradici a odkazech starých mistrů. Protože chci, aby bylo jméno Rémy Martin spojováno s kvalitou a výjimečností. Thank you.